Můžu se zeptat na jednu takovou obecnou otázku. Ta transatlantická smlouva se bude nepochybně schvalovat europoslanci. Nebo se mýlím. Kdo ji bude schvalovat tedy? Kdo bude tím orgánem, který by ji měl eventuálně schválit? Asi zodpovím já. O tom se vede vlastně taková debata a není úplně jasné, kdo ji bude schvalovat. A několikrát byla položena otázka, zase bude jednat o tak jako jednoduchou nebo kombinovanou smlouvu, to znamená, jestli ten schvalovací proces bude v té jednodušší variantě, by to byla Evropská rada na návrh Evropské komise a pak Evropský parlament, anebo v té složitější podobě by to byly tyhle dvě instituce plus národní parlamenty. Tam se na to zejména proto, že asi se ukazuje nejlogičtějším, ale samozřejmě se to nemusí ukázat v praxi jako skutečností, ale nejlogičtějším by byl asi ten europarlament, předpokládám. Ten musí vždycky. Potom by bylo možná mimo jiné efektivní kontaktovat naše europoslance a apelovat na ně, aby ji nepodepisovali. To si myslím, že asi pravděpodobně nejefektivnější je bombardovat a buzerovat jako jste námi volení europoslanci, europarlamentu, my jsme vám dali důvěru a hlasy, tak to prosím vás nepodepisujte pro ty a ty důvody. Jo, čili ideální by byl možná jako takový nějaký jednoduchý, strukturovaný, prostě návodný server, kde by člověk mohl si toho svého europoslance najít a hned mu to, často to používá takový předepsaný, že jo, metody, ty dopisy jsou jakoby už obsahově jako predikovaný a vy jenom podepíšete nějakým tlačítkem. Takže uvidíme, kdo to bude prostě, kdo o tom bude rozhodovat. Tak jsem se taky chtěl zeptat, to jste pravděpodobně vy, paní Hilgertová, hovořila o tom, že dominují tři osivářské podniky. Mm-hmm. Víme, kdo to je? Dají se citovat? Nebo je to někde dohledatelné? Jo, já to říkám zase jenom proto, aby jsme věděli, koho bojkotovat. Mm-hmm. Čili co nekupovat, jako jaká osiva eventuálně nekupovat a jaké třeba pesticidní nebo herbicidní látky nekupovat. Jinými slovy, explicitně jsou takové látky, které jsou třeba ekologické, šetrné, jo, nějaký bioagroopava a tak dále, aby prostě jakýkoliv zahrádkář, který tady třeba teď si láme hlavu, ježiš, já ty stromy stříkat ne, nebo čím je mám vlastně stříkat, nebo co škodím tím třeba motýlům blízkým, nebo rybám, nebo komukoliv, kdo je prostě v tom ekosystému a nechceme ho odtamtud vyhnat, že? Dost na tom, že z těch polí to teče do těch spodních pramenů, že? Jo, dost na tom, že zmizely chrpě, vlčímáky a tak dále, jasný úkaz, že ty kytky, které jsme vydali za našeho mládí, prostě na polích nejsou. A nejsou tam proto, protože prostě je zničila chemie. Že to prostě neustojí, ty dvouděložný. Myslím, že těch metod, jak hospodařit, je celá řada. Záleží, co si vyberete z toho, jestli chcete jít cestou permakultury, což je opravdu už extrém. To je jasný, já spíš jsem myslel konkrétně třeba, jestli není tady doporučení, že existuje nějaká společnost, která vyrábí prostě šetrnou chemii to asi bude nepochybně. Já vím, že pojem šetrná chemie je trošku absurdní, ale když se ničím šice třeba sojovým olejem, tak je to mnohem jako šetrnější, když to řeknu tak, že se zadusí larvy, než když se použije prostě nějaká chemická látka, je toxin, který ubližuje třeba těm kytkám kolem, že jo? Tak to je jasný, že to menší zlo je možná daleko lepší v tom ekosystému, než prostě nic. My jsme teda nikdy doteďka vesměs nic nehnojili a ani nestříkali, ale ukazuje se, že třeba dám příklad kadeřovost broskvoně, pokud jí nechcete být plesnivou, tak nějakým způsobem týkyt se musíte pomoct tomu stromu, aby třeba nechcípla. Myslím si, že právě přesně tyhle projekty typu KPZ, Komunita podpora zemědělství, zvlášť třeba v Německu, kde jsou v Evropě myslím nejstarší, tak ve Francii, tak hrajou v podstatě vůdčí roli ve vývoji nebo výzkumu, že to tak řeknu škaredě, těchto alternativ. Znamená, že sami se vytváří různé preparáty, které jsou založeny na bázi, já nevím, třeba kopřivy spaří a použijou jako hnojivo velmi efektivně a podobně. Takže to know-how, vy se ptáte jako na konkrétní firmy a já vlastně, nebo KPZ nabízí to, že vy nepotřebujete mít kontakt s firmou, že stačí mít nějaký know-how a to know-how vám
po zkušenostech pokus omyl můžou zprostředit právě tyhle ty iniciativy. A proto se říkal, že se dá vybrat, jestli chcete být permakulturní nebo nějak částečně konvenční a různě to kombinovat. Myslím, že těch cest je opravdu hodně. Dokonce ty kopce znám a nejefektivnější jsou jako macerát. No. Stará vana, namočíte do vody, necháte tam týden, pak vzít konev a za proti plísním ideální záležitost. Kopřivová jítka, to je úžasný zajímavý. Co se týče těch osivářských firm, těch tří, tak já jsem čerpala z publikace, která vyšla, myslím si, loni, předloni, jmenuje se Agropoli, která vlastně mluví o koncentraci moci v zemědělství a je tam spousta příkladů. A i včetně těch osivářských firm, takže je to volně ke stažení na internetu. A pak si myslím, že celosvětově v Evropě obzvláště velmi silný hnutí ekologického zemědělství. U nás to zní jako dost směšně. U nás se o hnutí moc mluvit nedá, tady prostě ta situace jako trošku v krizi bych řekla, ale to je na jinou přednášku. To určitě. Ale jenom chci říct, že třeba zákon o ekologickém zemědělství definuje prostředky, které jsou vhodné pro použití v ekologickém zemědělství, a jsou to třeba ty oleje, různý jako další věci. Takže se třeba dá i vycházet jakoby tady z toho. A myslím si, že to ekologické zemědělství už má jako tradici a opravdu vlastně se sbíralo jako ty obrovské zkušenosti s tím udržitelným hospodařením. A ačkoliv třeba můžeme být hodně kritický v té situaci v České republice, tak třeba drobní ekologičtí zemědělci to vnímají jako hodně citlivě a třeba uvažují o tom, že vystoupí z toho systému, protože se prostě neslučují s tím, jak vlastně to bylo zneužitý a tak dále. Já si ale myslím, že je potřeba na to nezapomínat a že komunitou podporované zemědělství a všechny tyhle iniciativy jsou založené na ekologickém hospodaření. Já moc neuznávám to, že někdo říká, no není to bio, ale jíme to taky, nebo no my stříkáme, ale jenom trošku, to je skoro bio. Prostě není. Jako ten systém, ten způsob uvažování a toho přistupování k tomu agrosystému je vlastně tak jako úplně jiný, než když prostě přijdete a problém řešíte tím, že ho postříkáte nějakým svinstvem, tak to se prostě srovnávat nedá, ať se stříká jako trošku nebo pořádně, ono už tomu z velký rozdíl prostě není podle mých názorů. Takže pro biologa vás ekologické zemědělství nepochybně by měl nějaký zdroje na svých webech, kde teda se k tomu dá. To Valešku rozhovoru, já jsem to myslím, že za 10 let nezeptal na tuhle otázku, kterou tady pokládám vlastně. Jak na to, jo? No ne, no, to by to měl vědět určitě. No, tak, no to můžete přijít, to jsem neřekla ještě vlastně, tak vás můžu pozvat na kurz ekologicky pěstovat, začíná 11. dubna, bude probíhat u nás na Kompotu. No, bude to vlastně ty exkurs jakoby celou sezónou v 6 sobotách s povídáním a i s prací na poli, protože si myslím, že to je to, že spousta lidí má jako načteno, ale vlastně jako pořádně ale ne napraxováno. Nemají napraxováno, no, takže se můžete přidat. Tak děkuji. Já jsem se zeptat. Protože my máme sami trošku zkušenosti s propagováním argumentů proti té smlouvě TTIP, protože jsme vlastně spolu organizovali, nebo nás na farmářském tržišti na Jiřáku byli byli to lidi až snad z Brna dokonce. A to je právě, a teď jsem na musím placku, ty zrovna mám jiný krvát, ne, nevím, kdo to byl, teď se nepamatuji, kdo to byl, ale prostě byla tam diskuze, měli tam petiční stánek a my jsme to teda dali k nám na Facebooku, je 30 000 fanoušků, ale ta odezva, jak má to, byla taková hrozně amatérská, protože přesně jak ten pán, co odešel, jako se lidi ptali úplně vůbec jako absolutně dezorientovaní. Co vlastně geneticky, jako myslím si, že prostě, že my tady třeba
jako že jsme proti křížení najednou obilí třeba mezi sebou úplně prostě, že ta neznalost je hodně taková hluboká. To je pravda, ale to je... Teď jenom ještě mířím k tomu rukou, že by tomu strašně pomohlo, kdyby se do toho zapojil, protože zatím propagátorem toho u nás je pan Keller, že to je europoslanec vlastně. A ten se, pokud se k tomu vyjadřoval, tak se k tomu vyjadřoval trošku, bych řekla malinko, jako prostě novináři ho vždycky strašně zkreslili, že prostě no. Se objevil někde nějaký titulek třeba. Američani nám zabijou farmáře. No jako cvok trochu, no. Jako prostě bylo to takové, jako z hlediska nás, který do toho trošičku víc vidíme, tak to bylo absolutně jako ulítlý, jo. No já jsem s ním zrovna dělal jeden rozhovor s panem Kellerem. No. To musíte posoudit sama, jak moc jsem ho zkreslil. Ale pokud jde, dal jsem se ho právě na GMO, jeho postoj a postoj Evropské unie, a on jenom potvrzuje to, co jsem si myslel, že jednoduše tím, že vlastně politici a zákonodárci vlastně musí spoléhat na studie a na zprávy, které jsou jim jakoby podkládané. A oni nemají moc příležitost začít řešit, odkud jsou. A neexistuje jakoby konsenzus, že tohle to je dokument, který potvrzuje, že GMO je tohle tohle a způsobuje tohle tohle. Takový dokument neexistuje, i když mohl existovat. Právě jak jsem mluvil o tom, panu Puštajovi z 90. let a jeho výzkum, ale samozřejmě se to nehodilo spousta podniků. A takže on sám vlastně spoléhá na úsudek jiných, kteří se tomu věnují víc trochu, že těch lidí, kteří se tomu věnují víc, není tolik. A takže každý i v rámci našich europoslanců, tak co europoslanec, to jiné kontakty na jiné odborníky a to jiný názor. Takže to mi přijde, to, jak jste mluvila o tom, že lidé moc neví, co je GMO a podobně, mně to přijde jakoby přirozené, že to neví, protože je to novinka momentálně. A u nás se to nikdy moc nediskutovalo, protože to bylo jednoduše na stole, to nemuselo řešit. Je to třeba pro nás ten problém, který je naprosto jasný. Jo? Já to vidím jako naprosto jasnou věc, kterou jsme třeba měli hlasovat o mnichovské dohodě. Mm-hmm. To přijde úplně to samé. Strašně mě překvapuje, že nikdo jiný, kromě toho pana Kellera, který je právě braný veřejností, zvlášť třeba tady v Praze, je braný jako opravdu ulítlý nějaký bláznivý marxista. Ne, to bych vás chtěl opadat, protože... Počkej, ale no. Já jsem jako z našich třeba těch responsí, jako takzvaný těma normální lidma, kteří prostě si sedou jako třeba kopit zeleninu a nevidí až tak jako levení nějakých systémů, tak mě zcela alternativní. Tak je to proč? Proč se toho nechopí někdo, kde třeba jako Tomáš Sedláček, který je takový jako pěkně jako takový hipster třeba, jako proč vlastně se to, tady za to půjduje nějaký, jako že někdo, kde je braný jako vlastně to veřejnosti jako freak, jako podivný, který nám jako normálním lidem přece nemá co říct. No já tomu rozumím, ale... Já se nechci pouštět do debaty, proč o tom pan Sedláček nemluví. No, možná pro. Ty důvody jsou, myslím, jasné a to, myslím, že to je částečně proti nějakým přesvědčení a podobně. Jakože to souvisí, třeba GMO samo o sobě může být problematické, já jsem si jistý, že by se postavil proti, možná. Ale vůbec jakoby politika GMO a vše, vlastně co s tím souvisí, taky další věci, které si týkají třeba neoliberalismu a tak dále, tak to už jsou oblasti, za které by se nepostavil. A jenom bych vás opravil s těma našima europoslancema. Pan Keller je nejviditelnější, ale ne nejhlasitější. A myslím, že nejhlasitější kritik TTIP a nejkonzistentnější je pan Pavel Poc. Aha. Myslím si, že jeden z našich jakoby nejdůležitějších europoslanců. Ten je tam za koho, prosím vás, pěkně? Za ČSSD. Taky. Ano. Mm-hmm. Pak Kateřina Sehnalová. Polka Sehnalová a Kateřina Koneč. Já jsem spojil. Ty jsi řekl, modifikovaný. Paní Sehnalová a Konečná, naše europoslanky. Krás čem. Paní Sehnalová. Olga Sehnalová je z ČSSD, Kateřina Konečná. Novina. Tak, to jsou čtyři europoslanci, kteří jsou otevřeně proti TTIP,
a neustále upozorňují na dopady, vlastně i to, o čem se tady mluvil. Tak to nevím, že socialistická frakce je tam poměrně silná v tom europarlamentu. Právě, ale je to zvláštní, že vlastně se toho nechopili jako by naši jako i třeba jiní jako lidi, jako já nevím proč. Takhle, z těch celebrit evropských, myslím, že největší celebritou je Jamie Oliver, který se proti tomu otevřeně staví a chodí do parlamentu dokonce lobovat v saku. Po první životě se vzal sako, jenom kvůli tady. A nám chybí tyhle ty... Nám chybí tady Jamie Oliver. No, jako my máme schopné kuchaře u nás, kteří místo toho, aby bojkotovali ten zadní den, tak podpoří kampaň supermarketu raději. Jenom ještě stručně, my se tak prosazujeme tady, ať se zeptá taky někdo jiný na něco, jak se k tomu staví Američani, myslím těm americký spotřebitel, takový ten, ta odbornější veřejnost, ten uvědomělejší, protože třeba jsem zjistil z nějakých internetových zdrojů zajímavou věc, že Amerika ikona fast foodu, že jo, jako světového poleta a tak dále, klesají tržby McDonaldu, klesají tržby toho King Burger, Burger King, ale i Walmartu a některý, že vlastně se Američani proměňují trošku myšlení ve vztahu potravina. Já jsem to už nechtěl probírat, ale když jste to otevřel, tak je... To, celá ta moje prezentace vypadala, že se snažím demonizovat USA, což bych velmi nerad. Naopak, myslím si, že jestli někdo uvědomělejší, tak je to právě americká společnost, protože už po desetiletí čelí těm dopadům, které ten industriální systém má. Takže vznikl otevřený dopis, od americké společnosti, který podepsal 60 milionů obyvatel, ve které, a je to otevřený dopis Evropanům, evropským konzumentům, kde nás prosí, abychom, opravdu jako prosí nás o to, aby jsme neschvalovali TTIP, protože jim tím narušíme několik desetiletí snah o změnu systému, a že to pro nás bude mít nepředstavitelné důsledky, které si dnes nedokážeme uvědomit. Je ten dopis dlouhý nějak obsahový? Ne, to je zveřejnitelný na Facebooku třeba, bych strašně naší komunitě bych vystral. To je na Facebooku už, dejte si normálně do Google, Americans War 60 million. A někdo to přeložil, ne, pochybně. Ne, myslím, že to není přeložil. Není jo. Myslím, že ne. Tak to bych podsadil asi naše čtenáře na Facebooku, že by každý tomu rozuměl, ale určitě by se dalo přeložit. Ne, tam jsou jasný hesla. To totiž už se souvisí s tím, jak jste, myslím, řekla, že, to je normální válka. Já si naprosto souhlasím, že ta demokratizace toho zemědělství je nepochybně na prvním místě a souvisí to se vším, s vodou, s nedostatkem, se všema možnýma věcmi, které se budou, že s migrací, se stěhováním národa a tak dále, ty problémy se ukazují už tady přední, že v Malý Asii a tak dále, od Středního východu až po dálnej. Je to jasný a hrozně by bylo dobrý, že potravinářská komora a agrárníci s tím dělat nic nebudou, to jsou ty poslední, že jo, který by s tím něco dělali. A právě, že ten komunitní život by s tím něco mohl dělat, eventuálně. To znamená, když nás budete o tom informovat, my rádi to budeme zveřejňovat, rádi budeme napojovat do toho pomyslného vlaku další vagóny, že jedině ten dlouhý řetězec té síly může něco... Jo, úplně souhlasím a je extrémně důležitý, aby esenciálně, aby vznikaly alternativní projekty, jako například KPZ a podobně, ale myslím si, že aby z toho opravdu benefitovala celá společnost. Aby jsme nemuseli čekat 100 let, než všichni pochopí, o co jde. A i vlastně prostředky, které mají tyhle ty projekty k sebepropagaci, jsou úplně minimální. A spíš se to šíří skrz známý, znáte to určitě. Tak v tuhle chvíli si myslím, že je esenciální, aby to do toho vstoupil stát, protože ten jediný má prostředky k tomu, aby rozpoznal problém a rozpoznal alternativu. A dal jí zelenou. Ani nemusí nutně jakoby, podporovat finančně, spíš jde o to jakoby, nastavení nějakých pravidel. Třeba momentálně jsou ti drobní zemědělci nebo drobní výrobci hodně diskriminovaní skrz hygienické normy, které jsou nejpřísnější v Evropě úplně zbytečně.
a nemají potom tak velkou konkurenční sílu, takže jenom tak jakoby změkčování některých pravidel, aby se dala zelená těmhletím alternativním projektům. Hmm. A ono jako Jurečka, že prakticky, jako řekl bych, nebo ukazuje se ještě teda, proto jeho hodnocení není ještě úplně ten jednoznačný prostor, že jo, myslím historicky. Že to ještě není úplně co ukázat, ale jako zdálo by se, že by mohl být, jako téměř nejlepším ministrem zemědělství, ale ty kleště, který ho jakoby spínají, to je ten Toman s tím Velebou, naprosto na férovku, to říkám otevřeně, jsou zcela zásadní a samozřejmě další zemědělský lobby, velice silný, že? Osivářský a já nevím, hnojařský, takový makový. Čo, to je opravdu jako já jsem rád, že jste otevřel našeho pana ministra zemědělství, pana Jurečku, protože super čerstvá zpráva, včera odjel v rámci mise do USA, v rámci mise na TTIP. Odjel tam, myslím, že s 8 zástupci našich firem a já tady mám tiskovou zprávu, kterou k tomu vydali a mluví tam o, že cílem je představit americkým obchodníkům české potraviny a prodiskutovat možnosti vzájemné spolupráce. To může znít jako pozitivní krok, že se snaží propagovat české jméno v zahraničí, české produkty a český vývoz. Ale proti tomu se jako tolik asi namítat nedá, ale problém už je v tom, s kým tam jedná. A z té zprávy jasně vyplývá, že jeden z partnerů, se kterým chce jednat, je Walmart. Americký, největší americký řetězec v podstatě, který je známý tím, že vykořisťuje právě zaměstnance, dodavatele a podobně a snaží se uplatňuje právě politiku, že nechává si vyrábět a produkovat jídlo i oblečení v zemích globálního jihu, kde často docházelo ke zprávám o otrockých podmínkách, zaměstnávání dětí a tak dále, tak dále. Takže já bych měl strach, že jdeme tak trošku do jámy lvové. Walmart je velmi, má velmi dobře vypracovanou strategii a politiku výkupu a tak dále. Hmm. Takže pokud my tam zaujmeme nějakým produktem, ať to je pivo nebo cokoliv, tak bych se velmi bál o osud těch firm, které to tam budou dodávat, protože oni budou čelit neustálému tlaku na snižování těch výkupních cen, budou se potýkat se zdražováním pohonných hmot a tak dále, tak dále. Takže v konečném důsledku nevím, jestli... V té tiskové zprávě je, kdo tam s ním jel, uvedeno? Ano, ano. A jsou to, když se na to podíváme, tak to jsou takové ty větší firmy, tam Madeta, Kostelecké uzeniny, Czech Royal Beer, Syndikat, Semix, Interlacto, velká no, ale ono jednání s Walmartem není žádná novinka, teda my jsme to od roku 2006 bylo jednání, že si u nás v podstatě udělají pátou kolonu. To jako vůbec není novinka, takže já si myslím, že to je prostě už jako rozpracovaný projekt. Ne, já to neprezentuji jako novinku, já jen říkám, že... Jo, to je, ale že to není pro mě třeba žádný překvapení. Když už tam někdo jel, tak mně přijde logicky, že tam budou jednat zrovna s nima. Jo, ano, to je druhý Amazon. Amazon 2, že Amazon taky tady byl úspěšný, tak se to tam asi řekli. Takže to je, jako bude tam víc míst, kam se podívá, Walmart je jedním z nich, ten problematičtější. A ještě k tomu bych dodal, že je vlastně zajímavé, že se takhle radikálně chceme přeorientovat na USA. Když se podíváme na obraty z USA, tak za minulý rok, 2014, to bylo, jsme vyvezli do USA za 806 milionů a Amerika k nám vyvezla za 200 milionů, takže ten nepoměr je jakoby jasný, že my prostě nikdy nebudeme vážet víc, než oni k nám. Jakoby ty čísla, když se na to podíváme 3 roky zpátky, tak to vždycky minimálně o polovinu větší dovoz z Ameriky k nám. A z tohohle hlediska mi přijde trošku kontraproduktivní sankce proti Rusku, protože Rusko je náš nejdůležitější odběratel, když to tak řeknu, mimo Evropu. A tam ty tržby my tam vyvezeme skoro za 3 miliardy.
ročně. To je dáno tím, že vlastně ten globální světový biznis, který je samozřejmě rukou v ruce spjat s politikou, usiluje především zase jenom o biznis. Jde jenom o trhy, o nic jiného nejde. Vlastně všechny války jsou kořistní, že jo, jenom o trhy a o prachy a o území. A tudíž jde i v tomto světové politice, jde jenom o určitý odbyt na nových trzích. Jo, proto jistě Amerika chce TTIP, tak jo. O co jiného jde, že jo. Tak prostě my jsme pořád jako oázou. No, a tomu je potřeba čelit, prostě je potřeba se tomu postavit. A 60 milionů Američanů, dobrá, dobrý číslo, to nám musím říct. A to vstoupá nemstavit. Tak to je parádní. Ještě aby to tež bylo z té Evropy jako taková odezva. No to odezva určitě, to... já nevím, kolik je teď podepsaných. 600 000. 1 600 000. No tak, to dobrý jako, to jako proti než. No tak protože minimálně informováno v tom krásě, že jo? Tak moc krát děkujeme.